Víte, vzdělávání je i naše věc. To není něco, co za nás rozhodne ministerstvo nebo vláda. Pro mě je vzdělávání trošku podle definice Zdenka Pince to, co zůstane, když zapomenete všechny fakta. Já to znamená ta impregnace té osobnosti. Já si myslím, že celý ten systém výuky v současné době je úplně postaven na hlavu. Učíme lidi, v podstatě ten systém byl nastaven v 19. století a my jsme se ještě neposunuli. Takže z toho já jsem troška neklidná, protože používáme iPhony, iPady a používáme různé aplikace a výuka probíhá jak v 19. století. Veřejnost musí nějak ten stav školství reflektovat, protože školství je vlastně veřejná služba, stejně jako zdravotnictví nebo policie. A musí znášet určitý nároky. Já bych teda určitě nenechávala na politicích podobu vzdělávání nebo školství, protože každý občan by se měl nějakým způsobem zapojit do toho, jak bude jeho dítě vzděláváno. Když koukám někde na sever, do Skandinávie, Holandsko, ve Spojených státech, tak mám pocit, že to je všechno takový, jako že se tam méně šprtá, výrazně více tam diskutuje. Já sám jsem chodil do školy v Holandsku a to byl takový rozdíl. Když se podívám na mladí lidi, se kterými já se dneska mám možnost potkávat a srovnám je zase třeba s náma, když jsme z těch škol odcházeli, tak ten rozdíl, který já vnímám, je velmi pozitivní v oblasti jazykové vybavenosti. Ty lidi cestují, vědí o světě daleko víc, než jsme v jejich věku věděli my, ale nic z toho není zásluha systémového školství. Vzdělání je i naše věc, protože neustále platí, jaký si to uděláš, takový to prostě máš.